Já už natáčím. Ne, to ne, já natáčím třeba vedle tebe, protože já tebe jsem nebyl. Teďka budeš mát chvíli. Tudy jste jeli? Ano, já se tam bojím. Natáči, neboj se. Tak to je nový. Radarko, natáči rovně natáči. Že tady je takový hezký ticho. Kartička, koukej, kartička, natáčím kartičku. Kde? Tady, dobře.
Že se nepřevrátím. Ale tam, jak budou ty stromy, tak tam bude vody papá. Tvůj pas, ale. Mně třeba ne, mě to bude někam jinam. Já se nebojím. Já zastávám dopojedu a ty sníšou, jo? Lidně. Ok. A s kým pojedu já? Jo, víš co, já vím úplně, že oni je pak budou bolet ruce a my pak budeme plovat rychle. O, ne, já tam nechci. A já se musím držet jednou rukou. Vylez za jeden muž a honem. A už je zpátky v lodi.
codzienni. Zacznę ty! Ciao! Chyce někde trávy nebo jak je to hezky ticho, to je dobrý. Každý má jedno. Už jsou za náma. Tam až plavem. Plavím aspoň tak 30 minut, což je půl hoďka. No tak 15. No tak to je čtvrt hoďka. To jsme vyjížděli. Zeně má hodinky na ruce. Kolik jsme vyjížděli? No, my možná taky. A kde se otočíme, Vítě? My nebudeme otáčet, my vás potom vyzvednu. Kdo? Aha, on tam někdo čeká a on nás vyzvedne. U nás přijde ten pán, co nám dával vodě, na to nás přijde, nás hodí na to. Jo. No, to by nás stálo tam. To bychom hodně museli padlovat, že? A hodně rychle.
tady je 0.00.07.24 nějaká čárka 00.51. Jen tak tak. Jo! To zvládne dobře, jo? Ještě líp než my, no. A pak to zvládat nebudou. No, ale Míšo! Wow. No, nevím, asi nějak roztáčí tady. Jak hovínko v tom. No, co? A to bude už velký jest? Co? Tak to je to.
Kosti. Ahoj. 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 Já si klidně sundám triko. Řekni, že když ty víc se mnou, všichni musí jako já. Tady tento podle. Na moje místo. Tady tento podle. Takže buď klidu. Držte se, já vás tam jdu. Počkej! Prský, na ten kupek. Dobrý. Jeden. Děkujeme, že používáte. Hlavat, ahoj! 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 Tam, já nevím, já se teďka teď odsaď nerentuju vůbec. Tak já jdu teda, já se podívám. Jo. A jedeme dál tedy, jedeme dál. Tady já budu u babi. Díky. Tak jdeš tam tam, který si musel jít. Jdeš, jdeš, jdeš. Jedou? Jeden tam a jeden tam a jeden budou hodit. Když ležíš, tak nic nemůžete. Nechlete mě. Au. Really?
nepadlo. Padlo, teď jsou v dobu, tady. No a co je tohle? To padlo je? Co? No jasně, my do toho kamenu narazíme, co? A tohle musím stopnout kameru. Natačím vždycky jenom krátký video, dlouho nejdeš to. Pěkný. Víte, my se nedívíme, ale ten strom se prostě nevíme. Ještě kousek. Ještě trošku. Tak, tak, to, že spadneme. Dobrý. Ne, bylo je za náma. Ne, ale potom. Jeden, bylo to mokrý tričko a vzadu šedý. Mokrý. Mokrý a vzadu šedý, mokrý. Je tady vůbec mokrý šála za to? Ne, ale vím, viděla jsem, jak jsem... to děláš, já brzím. Ale to je jak na odpředu. To máme, jo? To máme. Tak a teď.
nikam nejedu. Ty ne? Ty ne, spokoj. Nedám si to. Tak. Máš prázdniny a to? No právě mám prázdniny, tak jdu se s tou vzít pořádně, aby si pamatoval, aby si se dostal na to, co ti bolelo. Ne, aby měl by... Dneska ruce a zítra budou nohy bolet. Ne. Vítěl, aby měl ve škole co vyprávět, aby si nevymýšlel, co dělal. Teď to bude takový slalom, ne? Ale sedmice ne, tak to... Ne, tady ne, ale tam dál. Tak. Nechci šet sedmice, takže budu mít tu poličku. Tak, tam je, tam je, tam je, tam může být. Jo, jo, tam je pokruje. Tam je sedmice. No, tak už bude blízko, když je sedmice. Boriček je pod sedmice, pod mostem, pod sedmice. Co bych si za to zasloužil? Nějakou vodáckou odměnu? No, jakou? No, vidíme, jak to musíme vymyslet. Co mám odměnit? Co je odměna? A bude to... Říkáme, že to vypadá, jako by to bylo hodně daleko. Musíme hlavně zabrzdit čas, jo? Abychom neprojeli zase až do Lípy. Tady tady jsou lodi, tak to musíme někde... Takže nepadlo vás. A přestávat. Přestávám. Tak já si nasazuju boty. Co? Ne. Malo vody, ja.
pohodě to třeba. Jo, mluví, ale...